Přímé přenosy z Moravskoslezské fotbalové ligy vám přináší nezávislá vyškovská kabelovka Nezvyk TV a městský fotbalový klub Vyškov. Dobré sobotní dopoledne, dámy a pánové, jsme na fotbalovém stadionu za parkem. Jsme rádi, že jste si vybrali právě tenhle pořad, protože už za chvíli se tady na fotbalovém hřišti vyškovském se hraje další utkání Moravskoslezské ligy mezi domácím Vyškovem a lídrem tabulky Sigmou Olomouc B. Vyškovští by rádi tři body samozřejmě, ale bude to velmi těžká cesta, protože před ním je velký taxisův příkop. Je to lídr soutěže s nejlepší obranou, s nejlepším útokem a hlavně s neuvěřitelnou sérií 16 zápasů bez prohry. A mám tady vedle sebe asistenta domácího trenéra pana Valdemara Horváta, takže pojďme se ho zeptat na základní fakta o domácím týmu. Tak jak to vypadá s domácím týmem, pojďme k sestavě. Jsou nějaké zranění a tak dále a tak dále? No, přiznám se, že máme trošku větší problémy, nebo ne trošku, ale větší problémy se sestal, protože nám vypadli dva hráči, a to je Pavel Kucharčuk a Holub. Takže oba dva rychlostní typy, myslím si, že zrovna k zápase se Sigmou by se nám hodili, ale prostě musíme si poradit s tím, co máme. Ti kluci, kteří tam nastupují, je to pro ně nějaká určitá šance a motivace samozřejmě soupeře, který je na prvním místě a myslím si, že zcela zaslouženě tou svou hrou. Tak zkusit potrápit, po případě porazit. Sigma Olomouc B, 50 střelených branek, 16 inkasovaných, 16 zápasů bez prohry a tak dále, jak na ně? Tak samozřejmě oni pracují v systému dlouhodobě a my se pokusíme neměnit ten způsob té naší hry, to znamená začít agresivně, vysoko napadat, uvidíme, jestli se nám podaří třeba z toho tlaku, nebo po případě nějaký vytvoření nějakých šancí dát gól, a pak by se nám určitě hrálo líp. Samozřejmě jsme připraveni na to, že Sigma bude lepší v poli, že bude hrát, že nás zatlačí do nějakého hlubšího bloku, ale pokud budeme hrát kolektivně, tak si myslím, že v každém zápase tady v Moravskoslezské lize, v každém zápase máme šanci uspět. Záleží to opravdu jenom na nás. Brali jste třeba informace, nebo vzpomněli jste si na podzimní zápas, který vlastně rozhodla až poslední minuta a nakonec se tam prohráli nešťastně 3-2 po penaltě, takže jako jeden z mála jste je opravdu potrápili. A dá se z toho něco zjít i pro dnešní zápas, pro dnešní odvetu? Tak samozřejmě, že jo, ty mužstva, i když mohly být, co se týká sestavově, trošku jiné, ale myslím si, že ten způsob hry, jak jich, tak náš, bude stejný. Ale dlouhodobě známe, já jsem pracoval v Sigmě, trenér Machálek prakticky pořád tam je, takže on dokonale ty hráče zná. Takže si myslím, že jsme připraveni, říkám, rozhodne se už teď už určitě na hřišti. Určitě taky zajímavý bude, kdo za Sigmu Olomouc B nastoupí z Ačka, takže víte to už? No zatím já jsem zápas oficiálně neviděl, ale já nevím, jsou tam hráči jako Falta, jako Schulmeister, jako to jsou lidi, kteří pendlují Ačko, Bčko, takže anebo dlouhodobě už v Ačku hráli a teď jsou posunutí prostě o to patro níž, ale tam těžko hledat nějakého hráče, který by asi vyčníval, ale myslím si, že někdy ty hráči konkrétně z té juniorky mají větší jako takovou chuť uspět, než když tam prostě přijde někdo z Ačka, jako jo, do Vyškova. Vozovkách, jo, a místo toho, aby bojovalo nějaké ligové nebo druholigové body. Zeptám se na cíl zápasu. Pan Machálek trošku naznačoval, že v podstatě v tomhle utkání je remíza trošku vítězstvím, takže asi ten bod by byl dobrý. Tak bod by byl dobrý, každý bod z té soutěži je dobrý, že jo. My jsme uspěli minulý týden, i když ta hra nebyla úplně kvalitní, na HFK Olomouc, pokud by se nám teď podařilo neprohrát, máme pak samozřejmě těžké zápasy venku, tak si myslím, že každý bod prostě do té tabulky je pro nás přínosem, protože jsme pořád nováček. I když to, co se týká tabulkové nebo bodově, tak nevypadá, ale my se pořád učíme a jsme s pokorou prostě přistupujeme i zápasu. A ještě se zeptám, jestli nám řeknete pozadí té sestavu, jestli už je určená, tak jak obrana, záložnici a útok? Tak sestava je samozřejmě už daná, máme po přípravě, takže Kuba Klímeš v brance. Zprava je Němeček, stopery hraje Žoček a Hodinář, nalevo je Novotný Vašek, zprava dostává tentokrát, nebo je to jeho premiéra, Josef Lička, který dobře pracuje a ukázal se i těch vstupech, pokud jako střídající hráč na hřiště, tak velmi dobře. Pak je tam Lahodný, Studený a Urbančok, no a potom je tam Jeřábek Michal a Haša na hrotě. Tak děkujeme moc, hodně štěstí přejeme. A teď tu máme trenéra hostí, pana Augustina Chromého, a toho se taky zeptáme na pár věcí před zápasem. Takže pane Chromý, pane trenére, s čím jste přijeli do Vyškova? Předpokládám, že pro tři body, protože samozřejmě vaše tabulkové postavení tomu jasně nasvědčuje.
Tak my, kdybychom byli předposlední, tak musíme hrát pořád stejně, protože vycházíme ze sestavy, kdy nám hrají mladí hráči a hrajeme fotbal, který je přiměřený, bych řekl, tomu věku a i možná tomu trendu, který dneska panuje. To znamená, chceme hrát fotbal, který je založen na neustálém pohybu, na kvalitě a technice hráčů a na tom, že prostě chceme být na míči a jestli hrajeme doma nebo venku, tak pro nás to není až takový velký rozdíl a nemůže být, protože ti hráči to mají v sobě a hrají, tak už jsou vychovávaní od žáků v podstatě v sigmě, takže my s tímto fotbalem se chceme prezentovat i dál. Zeptám se na vyškovský tým, v září se s nimi hráli, vyhráli penaltu z poslední minuty, takže co si o ně myslíte a jak třeba na něm, jak čem vás může pozlobit? Tak myslím si, že nejde jenom to pozlobit. Vyškov je tradičně, nebo už má velice silný tým. Já většinu těch, nebo ne většinu, většinu hráčů samozřejmě znám, ale některý hráče jsem i trénoval, třeba Davida Hodináře před lety, ještě když byl v Sigmě, nebo Filip Studený hrával za nás. Michal Holub, teda ten je zraněný, ale další hráče jsem zkoušel třeba v zimní přípravě. Líbí se mi velice Urbančok a Jeřábek, jsou to velice kvalitní hráči. Ale je tam celá řada jiných. Němeček je, myslím, že ještě pořád naším hráčem. Jo? Takže tyto hráče, myslím, že tým Ústva se znají a i proto bývají ty zápasy tradičně nahecované. A takové, bych řekl, že to má náboj a doufám, že budeme hrát pěkný fotbal. Domácí tým a myslím, že i fanoušky bude zajímat, kdo v týmu Sigmy Olomouc B nastoupí z Ačka, to znamená z kádru Ačka dnes. Z kádru Ačka máme brankáře Bártu a ten je tradičně, protože v kádru Ačka jsou tři brankáři, kteří se točí. Dva mladí brankáře, kteří se nama trénují, ty jsou v podstatě na hostování, takže to, vyšlo to na Bártu. Dalším hráčem, který je z Ačka, je Denis Cana, který má 8 žlutých karet a trenér Kalvoda potřebuje, aby byl v zápasovém zatížení. Jeden zápas si odseděl v uvozovkách s Ústím v týdnu, kdy naše Ačko tam hrálo a druhý zápas bude zítřejší zápas v Mostě. Takže trenér chce, aby příští týden byl připravený a jinak jsou to kluci, kteří je tam třeba Petr Vavřík, jo, Michal Ševčík, kteří sice trénují s Ačkem, ale většinu zápasů hrávají s náma, jsou to mladí hráči. Jo, kteří myslím, že zapadnou mezi nás dobře a my se všichni v podstatě trénují část týdne vždycky s náma v herních trénincích a tak, takže to můžstvo, já nechci, aby tam bylo, není tam moc změn proti minulé sestavě a chybí nám akorát třeba tam minule za nás hrál Honza Schulmeister, který možná zítra bude hrát v základní sestavě, nevím, ale jede s Ačkem, takže ten třeba nehraje a dostane příležitost Hladík. A na druhé straně Mara Schmidt, kteří jsou to hráči ročníku 93, mladí taky. Tak jo, děkujeme moc a přejeme hodně štěstí. Díky. No a my pojďme na samotný zápas. Upravují střelce první branky hostujícího týmu. Není to se dvojkou Jiří Texl, ale s jedenáctkou Jan Hladík. Hey!
hlavní rozhodčí Patrik Tetrář ukončil druhý poločas mistrovského utkání 21. kola Moravské Slezské fotbalové ligy mezi MFK Vyškov a SKA Smolensko 2. Utkání zvítězní hosté 3-0, všechny branky vystřelil hráč Jan Hladík. Branky padly postupně ze 2. minuty, ze 30. a 53. minuty. Vyškov tady dneska prohrál 0-3, nevyšlo to, zisku a my tady máme prezidenta vyškovského klubu a tak se ho zeptáme, jak hodnotit tento zápas. Tak je podle očekávání, když jsme hráli s prvním mančaftem, jsme si mysleli, že teda jako to nebude zas až tak na úrovni. Mrzí nás ta první branka v druhé minutě, protože to kdyby nebylo, tak si myslím, že ten zápas se odvíjel úplně jinak. Ale musím zhodnotit, že soupeř byl skutečně kvalitnější a byl lepší. Mladí kluci byli první na míči, všechny přidávky byly jednoznačně byly lepší. Nebyl tam cítit trošku přílišný respekt? Přece jenom z toho proti sobě lídra, tabulky a tak dále a tak dále? Myslím si, že už v kabině jsme byli tak naši hoši trošku takový, jako bych řekl, zaskočení, protože hrajeme s prvním a tak dál, takže to je důvod té branky v druhé minutě. Zeptám se na jaro, máme za sebou 5 zápasů, takže tam to hodnocení? Takže není to úplně tak nejhorší, protože jsme čekali teda trošku daleko víc. Hlavně nás mrzí remíza v HFK Olomouc, kde jsme si mysleli, že jsme měli teda vyhrát, protože náš útočník Háša šel sám v 86. minutě na branku, kde si myslím, že to měl proměnit jako takový jeho profesionální hráč, ale doufám, že ty body ještě někde uděláme. No a co je teď potřeba hráčům říct, nebo co s tím týmem, to nesrazí je to trošku, nebo trošku, nesrazí je to, řekněme, do kolen fotbalových, tady, takový zápas tady mohl dopadnout klidně i 0-5, že? To si budeme přestírat, bylo tam spousta šancí. Tak já si myslím, že ne, že náš realizační tým, včetně trenérů, je tak kvalitní, že to ty hráče jim to vysvětlí, že to pozvedne, jedeme na Slovácko, příští nedělu jsou to mladí zase hráči. Myslím si, je to hratelný zápas, nebo hratelný soupeř, pardon, ale myslím si, že psychicky možná trošku to bude mít tu psychickou deku, jak se říká, ale doufám, že ne. A ještě poslední otázka, cíl sezóny zůstává ten klidný střed, když se takhle dohraje ten ročník MSFL? Cíl sezóny je jednoznačný, dohrát to 5. až 8. místo střed sezóny, protože první ročník je vždycky takový jednodušší, horší bude druhý ročník, který je vždycky takový náročnější. Doufám, že se nám to podaří prostě ten střed tabulky uhrát. A ještě se zeptám na jednu otázku, máme den derby, takže Sparta nebo Slavia? No tak já si myslím remis. Dobře, děkuju moc. Tak a to je vše z dnešního utkání. Děkujeme panu Patakimu, prezidentovi vyškovského klubu. Děkujeme všem divákům, kteří se dívali. A tento fotbalový přenos vám přinesl Městský fotbalový klub a nezávislá vyškovská kabelovka Nezvyk TV. Uvidíme se příště. Naschledanou.